Dobrý večer u nedělní Sportky. Nejspíš už máte připravenou svoji sázenku, která se možná už za chvíli promění v důležitý dokument a bude důkazem toho, že jste vyhráli. Já vám samozřejmě přeji, aby se to podařilo, abyste měli radost nejenom ze samotného vítězství, ale také i z pocitu, jaké je to být milionářem. Počasí, které tu máme, je typicky dubnové. Teploty příliš nerostou, ale to, co spolehlivě roste, to je náš super jackpot. Dnes nabízí 134 milionů 500 tisíc korun. A to samozřejmě v případě, že máte vsazen plný tiket, tak ho můžete mít. Hodně štěstí. A je to první tah a začínáme promícháváním všech míčků za přítomnosti státního dozoru a notáře. A první výherní vylosované číslo je 45. Další 37. 26. Další 9. Pokud si zapisujete, tak si poznamenejte 29. 13. A dodatkové číslo 35. Hned si dáme druhý tah. Dnešní hra vyšla na 24. dubna. A uvidíme, jestli pro někoho z vás bude milionová. Výsledky tu budou velmi brzy, ale nejdříve musíme vylosovat čísla druhého tahu. A jsou následující. 20. 28. 30. Další číslo. 4. 36. 22 a dodatkové číslo 2. Důležitou součástí Sportky je i šance. Tato hra rozhoduje o tom, zdali padne super jackpot. A losujeme v ní výherní šestimístné číslo. 087 690. Podle tabulky předpokládaných výher je dnešek opravdu úrodný na milionáře. Máme hned tři nové a jeden z nich vyhrává přes 36 milionů korun. Velká gratulace. Samozřejmě je to možná inspirace pro vás, abyste s námi hráli i příště, protože v super jackpotu bude tentokrát 101 milionů 200 tisíc korun. Přeji vám hezký večer a ve středu na viděnou.